Vítám vás opět, tentokrát vlastně nemůžu říct v Bradavicích, ale na jejich školních pozemcích, kam dorazíme po tomto nádherném mostu a pokusíme se dnes prohlédnout to, co já jsem zas tak moc nikdy nemusel v téhle hře, a to prohlížení těch okolních částí mimo hrad, ale já myslím, že po tak dlouhé době si to celkem užiju. Co si pamatuju, tak tady v těchto keříčcích jsou uschovány balíčky Freda a George, teda v některých. Nevím, jestli úplně v každém. Ještě, aha, tak Wingardium Leviosa nejde. Wingardium Leviosa! Zajímavé. Tak, našli jsme balíček Freda a George, pak mám pocit, že můžeme tady vystrašit vránu. Je to tak. Pomůžeš mi sehnat nějaké školní sovy? A tady můžeme prozkoumat tento kámen z jistých důvodů. Pamatuješ, jak se dala drakovi pěstí? Ano, byl to příjemný pocit. Nikdy nezapomenu, jak se drako tvářil. Tak, tady nevím, jestli ještě. Tady taky můžeme vystrašit ptakopiska. Někde tady ještě určitě něco bude, ne? 61%, a tady vidím lampu, nebo teda respektive louči, nebo jak tomu říct. Tohle zapálíme. Tady tenhle šutrák. Jo, na to se dá vylézt. Cože? O. Je možné, že nevím, cože? To vůbec si nepamatuju, že tady šlo. Zkusím vylézt na toto. Aha, tak to asi nejde. Hej, na co to je? Toto si vůbec nepamatuju. Vidíte, toto je dobrý výhled, když se tady podíváte, tak tam vidíte vzadu tu klec, ve které byl drak. Není toho tam schovaného víc? Asi ne, tyjo, ale co se tady ještě dal udělat? To si vůbec nepamatuju. To je blbé, to jsem... Že bych postavil tuto kuličku na tuto kuličku. Nebo že bych tuto měl přenést tam na to místo, jak bylo. Tyjo, nevím, tyjo, toto si... Aha, už vím, už vidím. Tady vedle toho, ne? Ne? To tak se mně zdálo, že to tak vypadá. Jo, nevím, no a možná stačí tady vystrašit jenom tady ty vrány ještě. To tady se možná počítá taky k tomu kamennému kruhu, co? 81%. Teď zkusíme ještě vyrazit nahoru, jestli tam něco není. Co by se dalo takto udělat, protože já nevím, ty, totiž nepamatuju vůbec tady ten šutrák, že by tu byl. Aha, tady je takový to keříček podezřele vypadající, tak to možná taky bude s balíčkem, ano. 87, takže není to všechno. A ještě pořád nejsme v Sovinci, nebo už ano? Tady? Tak zkusíme jít teda do Sovince, třeba na to přijdeme později. Tak... To si vůbec nevybavuju. Doufám, že nebudu muset fakt... Zatím jsem při této hře nemusel ani jednou použít návod. A nerad bych to dělal, protože si myslím, že je hezké, že jsem to nemusel dělat zatím. Tak, tady, pokud vím, můžeme nakrmit sovičky. Tady z toho kýblu jim dát žabičky. Žer. Tady už jsme předtím něco udělali. Tady, pokud si dobře pamatuju, tak jsem si prohlédl... Ahoj, Uršulo, rychle pryč, nechci tě poslouchat, dobře. Tady, pokud si dobře pamatuju, tak jsme, když jsme tu byli zároveň, jak tu byl Colin, tak jsem vylezl úplně na to nejvyšší místo, ale radši to asi budu muset potom prolézt, jestli nezjistím něco vevnitř, co se dá dělat ještě. Nebo že nevím, jestli je mám nakrmit víc, nebo tady ta nahoře nejde nakrmit? Asi ne. To si nějak nevzpomínám. No. Zkusíme se podívat dovnitř první.
a podle toho se rozhodnu. Třeba tady něco ještě jde dělat a nepamatuju si to. Tak tady to vypadá, že ne. No, říkám, jo, ony ty školní pozemky totiž nebyly moje oblíbená věc, takže já si z nich toho tolik nepamatuju. Tady možná je někdy balíček Freda a George na některé z těch Reams. Radši to budu muset prolézt, já vám to když tak tady nějak stříhnu, abyste se na to nemuseli dívat. Tu nezapomněl, takže teď jenom zjistím, jestli se tu dá vylézt nahoru, jako když jsme tu byli předtím. Asi evidentně dá. Takže tam asi taky evidentně vylezeme. A, takže nám něco v Sovinci zbývá pravděpodobně tady. Tady jsem asi byl, jak jsem říkal, na to, u toho největšího výhledu. Ale radši to udělám ještě jednou. Nevím, jestli se tu ta animace spustí po druhé, asi pravděpodobně ne. Tady za tím Sovincem můžeme vidět takové prostranství, které v tomto díle nenajdete. Ale je součástí dílu 6. A tak tady je balíček, aha, tak je to jasné, tak to musíme najít. Myslím, že se tam podíváte až v 6. Tady to vlevo, myslím. A taky musím říct, že 6. už podle mě není až tak dobrá jako tento díl, ale to je zase jenom možná můj pocit. Chci to říct hlavně kvůli tomu, že co si pamatuju, tak to je vlastně všechno tak, že třeba tam nejsou ty obrazy. To mám pocit, že tam není. Tak 95% to vypadá na to, že už potřebujeme jenom sebrat ten balíček dole, ale radši prověřím, jestli náhodou nemusím se dotknout i těch sov, protože nerad bych sem šplhal znova. Takže to radši projdu. Ale samozřejmě vás tím nebudu otravovat a opět vám to tady nějak vystřihnu, abyste to nemuseli absolvovat se mnou tady tuto šílenost. Tady myslím se ani nedá vlézt, jakože tady to okno, nebo dá? Dá, aha, takže vy tam můžete vlézt tady dole. Tak to je zajímavé, myslím, že předtím to nešlo, no to je jedno. Každopádně by tady někde měl být balíček Fredíka a Georgíka, tak ten se bereme a doufám, že to stačí. Je to tak, výborně. Máme splněno tady v Sovinci a půjdeme se podívat tam, kde je to nejzajímavější, kam jsem se já určitě samozřejmě vy taky nejvíc těšil. A to je pochopitelně Hagridova chajdeloupka. Ale taky samozřejmě musíme ještě zjistit, co nám tu chybí v rámci toho kamenného kruhu, neboli těch pozemků. Nerad bych to fakt, nerad dělám to, když u hry musím používat návod. No. Už jsme u kamenného kružiska. Tak. Tam ten keříček už jsem prohledával. A něco tady určitě ještě musí být. Já právě přemýšlím, na co tady jsou sakra tady tyhle věci. Na co tu je toto? Já to shodím z kopce, já to tu nechci. A na co tu je sakra toto? To já si vůbec nepamatuju, k čemu to tu je. To mě úplně štve, že nevím. Že si to prostě nepamatuju. No nevadí, uvidíme třeba, když půjdu dolů, tak najdu něco ještě, ale mám pocit, že tady už dole potom je Hagridův srub a pakuj důle, půjdeš k Hagridovu srubu. Nechci tě. Nahoře. Běž. Už vidíte, že tady už je, tady už znovu Hagrida, tady už se to určitě bude brát jako Hagridova chajda. Šup. Zavedeme kameň až do lesa. Hagrid, ahoj, já nevím ani, jestli jsem s tebou mluvil. A hele, Harry. Tak to byl dlouhý rozhovor, aha, děkuji. Tak. Tady s touhle konví se dá tady něco, myslím, zalet, že jo, ten záhon asi. Hagridovi dovnitř se nedostaneme, ale mám pocit, že mu můžeme hodit dýni na strop. Teda na strop. Na komín. Ne, tak tam musíme hodit tím pádem ten šutrák asi, že by. Aha, že bychom si se museli donést ten šutr. To bylo divné.
A tady je kost a tu můžeme asi poslat panu... Jak se sakra jmenuje? Tesákovi. Šup. Už má. Místo takového... Ale ticho. Nekecej mi do toho, jo? Laskavě. Co tady ještě? Jo, tady určitě tyhle potvory. Tady jsou stopy zvěře. Stopa hypogryfa. A tady se dá jít kousek? Dá jít, ale jenom kousek, ano. Tak. Co tady ještě můžeme dělat? Ale já jsem ten shooter sem tak pracně nesl, tady je. Wingardium Leviosa! Tak to zkusím dát Hagridovi na barák, nebo... Máme jenom 29% objeveno, no tak to je jasné. Že by už. Aha. Asi hej. Tam je balíček Freda a George, ne? Vidím to dobře. A ten tam nějaký... Zabugovaný se mi zdá. To se mi nelíbí, to bych musel dělat ještě jednou, ale tak ono, když bych to asi vypnul a zapnul, tak ta hra to potom nějak vyřeší, tak doufám, že... Ne, to se tam fakt zaseklo. Tak jsem se, proto se budu muset vrátit, ale určitě tu ještě něco musí udělat. Že by ten kámen, že by jsme toho tam fakt mohli dát. Lol. Co to bylo? Tady se zasekávají věci. Pojď, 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 balíček. To půjde tím, to tam půjdu, půjde tím šutrem oddělat. Výborně. Výborně, tak aspoň nějaký smysl to mělo, že jsem si ho sem dotáhl. Tak. 61, jo. Tady ještě možná dál jsou nějaké stopy zvěře, to se možná všechno počítá jako Hagridova chýše. Tady někde něco bylo, jestli si to dobře pamatuju. Tady je další balíček. Tady nic. Tady taky nic. Tam je další, výborně. A ještě tady, že by byla i třetí? Že by aj toto jsme měli dát na strop? Teda na strop, já víš, já už jsem fakt dneska, já nevím, co se mnou je. Natáčím dva díly po sobě a přeřekl jsem se víckrát než za celý život, to není možné. Já je zničím všechny, ty pumpkiny, třeba se to po mně chce. Asi evidentně ne. Co ta konev? Jdeme zalévat zahrádku? Nebo? Tady se mi zdálo, že to někde udělalo nějakou animaci. Ale nevím kde. Nahoru to nejde, ne, že bych polel komín. No, já se půjdu podívat ještě teda tady dozadu. Tam jak byly ty strálové, tam by měly být stopy totiž ještě. Tady, ano. A nevím, jestli se dá jít ještě dál teda. Ano, tady taky. To je furt Hagridova ta? Jo, je, tak to je sná. Tak, no. Jestli nechávají stopy kopit, tak si je nepředstavuju. Šup, zmizni a ještě se jdeme podívat teda sem, ale mám pocit, že tady už nic není. 75% Hagridova chýše. Může být ještě něco tady vzadu?
Může, tady by mohly být balíčky. Depulzo! Ale tady jsem do toho zadepulzoval tehdy, když jsem tu chodil tolikrát, že... A, je tu! Výborně, je to furt Hagridova chyše, je, výborně. Ale tady ještě furt někde něco bude, ne? Tady byl jeden, tam byl jeden. Tu dračí klec jsem už objevil? Myslím si, že taky ano, ale... Asi bych na ní měl nahlédnout, jestli mě to někde nechá, ale to bylo někde dřív tady u Hagridovy chýše. To je tady. A to už mě nenechá po druhé, takže... To už máme odhaleno. No a co teď? Dámy a pánové, a počkej, to jsou ty stopy, ne? Teď už jsem je prohlédl. Ale ukazovalo mi to modře. Nebo se mi to zdálo? Ale když už jsem i dostal to, že jsem to splnil, tak sakra. Tak sakra. Teď jsem zmatený, velmi. Přiznám se, musel jsem se podívat do návodu, protože toto jsem fakt nevěděl. Toto jsem asi, možná tohle je jedna z věcí, která mi asi chyběla. No, tak tohle bylo hodně přesné. Tohle bylo hodně přesné. Teď jak jsem se k tomu došel, tak tu vidím, že jsou tady takové výrůstky, že prostě to vidíte, že tam to máte poli. On tam většinou něco je, já jsem si myslel, že to prostě mám polévat tam vepředu. Ježišmarja, nechtělo by se to třeba zalít. Výborně. Ještě dvě. Jestli bude konvice tak hodná, děkuji. A ještě jedno, jestli bude konvice tak hodná. No, paní konvice, prosím. Vy jste dokonalá. A, nejste. Až teď. A, Hergo, tak šlo by to? Výborně. Velmi dobře, Harry. Děkuji za pochvalu. Tak. To je všechno. A my teď musíme ještě vyřešit ten kamenný kruh. Ale tam bude určitě něco s tím kvádrem. Tam určitě budu muset někam vylézt. Takovou tu, nebo s tím kamenem, nebo co to je. Nebo to ani není kvádr, to je prostě nějaká... Blbost. A možná se taky radši mrknu do návodu, to bude jednodušší. Letos nemáme žádnou šanci vyhrát školní pohár. No. A teď už to šlo. Teď už to šlo. Ať už dělá Hagrid cokoliv, jen doufám, že se nedostane do ještě větší brindy. Aha, on už tu sice dávno je. No dobře, ale Já to jak blbec zkouším už předtím a ono to přitom šlo, akorát prostě nic z nějakého důvodu se to neudělalo. Tak tady máme všechno, takže pokud si dobře pamatuju, tak sovinec a tohle máme všechno. A ještě místo, které mimo Bradavice, je ta loděnice dole, kterou jste teď mohli vidět, takže tam se půjdu vydat. To ještě uděláme v tomto asi jednom z delších dílů průzkumu Bradavic, protože to si myslím, že k sobě patří. To je takové místo... Nebo úschovna loděk, to není loděnice, to je úschovna loděk, myslím. Nebo jak se to sakra jmenuje tady? No, úschovna loděk, tak. Tam se dostaneme přes tento obraz Percivala Prata, jinak si moc dobře nepamatuju, kudy se tam dá dojít. Ale vlastně jo, z toho nádvoří, kterého už jsme, na kterém už jsme byli, z toho hlavního se tam dá asi dojít. No, tady myslím, že my můžeme prozkoumat tady ty řetězy. Vsadím se, že kdyby Filch mohl, přivázal by nás tady a dal sežrat jezerním lidem. Ti nás ale nezežerou, tam ti sežerou spíš jasovci, jezerní lidi byli celkem OK, co si pamatuju. Tady vyplašíme rackoně a budeme si muset udělat takový výlet po těch schodech. Ježišmarja, vidíte, jak je tam probugované, jak jsou tam probugované ty schody, aha, to se nedá podívat, ale teď tady to šlo vidět. Otoč se. Ne, ono to už nejde vidět, tam to bylo zabugované nějak tak zajímavě, nevadí. Tady najdeme další balíček Freda a George, kterých je myslím ve hře nějak 12 nebo 13. A teď si budeme muset udělat takový výlet, já to udělám teda od zhora. Vyběhnu nahoru a musíte zapálit všechny tady ty louče, ono to celkem zabere čas. Takže já vám to asi střihnu, protože jak vidíte, je toho tady prostě hodně a všechno to patří k té loděnici. A pak se... Projdeme ještě cestou, kterou jsme možná za celou hru ani nešli, takže nepřepínejte kanela, abych zazpomínal na paní Jolandu. F-ko do komentářů. Ježišmarja, to je až tak dlouhé, jo?
Dějte se, tady je to vstupní nádvoří, jo, to hlavní, jo, které už jsme prozkoumávali, jo, které se aktivuje, když projdu sem, jo, tady už jsem byl. A teď, když půjdu sem, tak tuhle celou cestu, tu štreku dolů, byste museli absolvovat, když nemáte ten, když nemáte ten obraz. Chápete to už, proč jsem to dělal? Ale zase toto je taková, jakože činnost, kterou já mám rád. Já jsem takový člověk, co rád sbíral třeba ty achievementy a toto, to je také strašně uspokojivé. To jenom jdete a ono vám to samo padá do klína, všechny ty body. Tady je třeba jako ten výhled jako dost dobrý. Jako podle mě ta hra na tu dobu, kdy vyšla, má docela fajn grafiku. Jako já si, jako mi přijde, že to fakt dobré. Nebo fakt dobré, jakože fajn. Tak, už se blížíme dolů, takže to bude hned. Hned. Tady už jenom dvě a pak ještě projdu na druhou stranu té loděnice, tam je jedna. Fakľa. A mělo by to být snad všechno, ještě tady toho ptakopiska, a to už jsem asi evidentně vyplašil předtím někdy. Tak. Jdeme ještě na druhou stranu. Já nevím, jestli musím ještě lézt tam nahoru. Já doufám, že ne. Ale tak když, tak se tam vrátíme. Jo, vás zase můžu nakrmit, ale ještě předtím tady zapálíme ohýnek. Teď to vidíte, ne? Tam vlevo, jak jsou tam probugované ty věci z toho hradu. A je to. No, to mohl být hezčí záběr teda. Na tu štreku, kterou jsem celou zapaloval, ty vole, tak nic moc. Abych řekl pravdu. Tak, teď nakrmíme tady ptactvo. Žer. Tak, to bychom měli mít všechno tady v této části. Nebo? Asi jo, a teď ještě můžeme jít tady. Tudy jsme asi možná jednou jsem se tudy vypravil. Chvilku. Tady toto je nejblíž, kde budete k vodě, která teda vypadá velmi vodnatě, ano. No a tady by měl být ještě ukrytý balíček Freda a George, co si pamatuju. Ale jestli ještě něco jiného jsem vynechal, těžko říct. Doufám, že ne, protože by mi to hodně zkomplikovalo rabotu. Tak. Pojďme, nebo že bych už tudy šel a sebral ho? Se mi nezdá, ne, nebyl jsem tu ještě. Ne, nám tu ještě něco chybí. Že by tu ještě něco bylo? To budu muset dolů. To budu muset dolů, dámy a pánové, myslím si, že tady ještě nic už nebude, protože tady vyjdeme na nějakém kamenném nádvoří, mám pocit. To je dobrá štreka, co? A ne, dobré, tady se dají zapálit dvě louče, tak to bude všecko. Výborně. Tak, už to hoří. A ještě tady, aby to začalo hořet. A mělo by to být fertig, je to tak. Tak já si jenom přecestuju tady na to kamenné nádvoří, na kterém už jsme také samozřejmě byli. A taky se na něj někdy v příštím díle podíváme. Já teď každopádně doufám, že jste si průzkum Bradavic užili. Prozkoumali jsme dneska dost velkou část. A to vlastně všechny části, které se nachází mimo ten hlavní bradavický komplex. A příště se podíváme buď na některé toto nádvoří, nebo na některá jiná místa. Ještě popravdě nevím, to se ještě rozhodnu. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.